České řeky, zejména Vltava, bývaly důležitými dopravními cestami už v lucemburských dobách. Na vorech se po staletí vozívalo především dřevo, později i sůl a další zboží. Pak ale přišel rozvoj železnice a taky budování Vltavské kaskády a voroplavbě odzvonilo. Nicméně v zapomnění neupadla. Loni byla dokonce zapsána na prestižní seznam kulturního dědictví UNESCO. Jedním z center tohoto prastarého řemesla býval i Týn nad Vltavou. A právě tam vás v závěru dnešních toulek zavedu. Když v roce 1526 usedli na trůn Habsburkové, začali do Čech dopravovat sůl ze svých rakouských dolů. Sůl se plavila v Rakousku po řece Traun do Mauthausenu. Tady se překládala na povozy, na tu koněspřežnou železnici známou, a potom se vozila po suchu do Českých Budějovic. Tady se naložila na vory nebo na solní šífy a splavovala se až do Prahy. Mnohé šífy pocházely z loděnic v Týně, stejně jako takzvané naháče, lodě na jedno použití. V muzeu se dozvíte spoustu zajímavostí i o plavcích, kteří měli oprávnění vor řídit až k Severnímu moři. Ta cesta do Prahy trvala v průměru 3 dny, že ten muž vlastně sedl ráno na vor, vyplul do Prahy, tam připlul za 3 dny, pak se vracel po svých zpátky zase na to místo, odkud vyplul, tam musel sestavit, svázat další vorové tabule a takhle vlastně jezdili od jara až do podzimu. Ženy se musely sami postarat o domácnost, děti i hospodářství. Práce jejich mužů byla riskantní, o to víc si užívali každé chvíle, často s heligonkou a písničkami, třeba s touhle. Když připlujem do Prahy, přístavu pramen staví, vrátní vše vyplatí, hned se každej ztratí, utíká na dráhu ven, jak když ho honí drouhem. Domů se vydávali nejen vlakem, ale i pěšky, někdy po takzvané potahové cestě podél řeky. Ta pomáhala vracet na jich lodě, na níž do Prahy vozili dopravci třeba písek či kámen. Měli zjednaný vozky s koňma a v párech většinou nebo ve dvou párech tahali na lanech zpátky proti proudu celou tu loď, celý ten šíf, ale samozřejmě prázdný. Byl to velký risk pro toho vozku a musel být vždycky připravený a v případě ohrožení musel umět přeříznout lano v mžiku, aby zachránil ty koně. Tuto málo známou historii připomíná nová naučná stezka z Týna do Hněvkovic. O kus dál leží slavná plavecká obec Půrkarec. V tamní síni voroplavby uvidíte nástroje, které skutečně měly v rukách zdejší machři. Ty Půrkarci byly právě velké plavecké rodiny a říká se, že i když ty chlapi něco vydělali, nějaký peníze, aby ty děti si jako, aby měli lepší vzdělání, takže stejně zběhli k té voroplavbě. V Půrkarci najdete i takzvaný předák, řídící část dlouhého pramene spojeného z vorových tabulí. Dosahoval třeba délky až 130 metrů a s nákladem a s tím to bylo tak kolem 200 kubíků dřeva. Přicházeli k zranění, přicházeli o nohy i někdy se stalo, že opravdu někdo zemřel. Rodinám pak pomáhal spolek Vltavan. Spoléhali i na modlitby k patronovi svatému Janu Nepomuckému. Za stopami voroplavby se můžete vydat pěšky, lodí i na kole. Když jedete po cyklostezce, tak míjíte stromy, ze kterých se vyráběly kdysi stěžně. Vory totiž vozily i dřevo na stavbu námořních lodí a taky na budování měst, třeba Prahy nebo Hamburku. U Vltavy najdete i místa, která souvisejí s českým králem, který pro voroplavbu přikázal uvolnit říční jezy. Tady i památka na Karla IV., Karlův Hrádek. Severně od Českých Budějovic je mnoho zajímavostí, co lidé ani nečekají, že by tady mohlo být, a rádi objevují tuto krajinu. Po řece se vydávají pravidelnou lodní dopravou i samostatně. Půjčit si totiž můžou plavidla, velká i malá.